Vůbec nás nenapadlo, že taková nemoc existuje, že by se takhle rychle ze zdravého miminka mohlo stát dítě zaintubovaný, prostě ležící na jipce. To jako mě ve snu ani nenapadlo. Malá Adélka se sice narodila o pár týdnů dříve, ale brzy si ji rodiče jako zdravou holčičku vezli domů. Po několika dnech trochu pokašlávala a navíc začala promodrávat. Takže jsme okamžitě jeli do nemocnice a tam, když jsme ji přivezli, tak Adélku mi v podstatě vytrhla sestřička z rukou a okamžitě ji dávali na kyslík, že ona se strašně zhoršila na cestě v autě. Vyděšení rodiče čekali na lékaře, aby se dozvěděli, co se s jejich holčičkou děje. Zjistili jsme, že dostala respirační syncytiální virus, což je virus, který je nebezpečný zejména pro nedonošené děti. Tento virus velmi rychle napadá plíce, proto Adélka dostala oboustranný zápal plic a zánět průdušinek. Adélka skončila na umělé plicní ventilaci, byla v umělém spánku 15 dní a doslova bojovala o život, protože ten RS virus u nedonošených dětí, pokud se nepletu, má snad 40% úmrtnost. Holčička nad virem nakonec zvítězila a mohla se po několika týdnech vrátit domů. V 6 měsících u ní rodiče ale pozorovali podivné záškuby a proto spěchali za neurologem. Tam jsem panu doktorovi ukázala video, jak ten záchvat vypadá. Hned Adélku poslali na EEG a vlastně zjistili Westův syndrom, což je bohužel poměrně závažná a ne tak častá forma epilepsie, kdy u těch dětí dochází k zastavení nebo k regresi psychomotorického vývoje. Adélka dostala léky na epilepsii, které však nezabraly, a tak musela opět na několik týdnů do nemocnice, kde podstoupila radikální kortikoidovou léčbu. Protože se stále nevyvíjela jako ostatní děti, byla v 10 měsících vyšetřena na magnetické rezonanci. Kde se bohužel potvrdila naše hypotéza, že Adélka má dětskou mozkovou obrnu, že má vlastně poškozený mozek. Takže má tam malé ložisko odumřelé tkáně na levé straně, tím pádem má ovlivněnou pravou stranu těla, takže je slabší na pravou ručičku a pravou nožičku. První rok života byl pro Adélku nejhorší. Byla několikrát v nemocnici, navíc prodělala zánět ledvin a také podruhé dostala respirační virus, který se opětovně projevil zápalem plic. Pak se to zlomilo a od té doby se Adélka začala zlepšovat, začali jsme cvičit poctivě, začali jsme jezdit do lázní a klepu na dřevo prostě od toho jednoho roku vidím, že se to posunuje prostě dopředu a že se Adélka pořád zlepšuje a myslím, že to časem dožene všecko. Chodit začala Adélka v necelých 3 letech. Do té doby se pohybovala po kolenou v takovém tom zvýšeném kleku a dostala se úplně všude. Ale samozřejmě ta chůze, na to jsme čekali dlouho. Proto jezdila s maminkou pravidelně do lázní a taky na speciální rehabilitace, které Adélce velmi pomohly. Teď budeme Adélce řešit speciální ortézu, další rehabilitační pobyt, takže s pomocí těchto věcí se nám ta chůze podaří doladit tak, aby to Adélka co nejméně pociťovala. Přece jenom je to holka a bude si ten svůj handicap časem uvědomovat a my bychom chtěli, aby byla poznamenaná co nejméně. Adélka má problémy i s mluvením, zvládá přibližně 25 slov a proto chodí s maminkou na logopedii. Ten psychomotorický vývoj je samozřejmě opožděný, ale těch pár slov, které říká, tak říká hezky, není tam žádné koktání, žádná jiná řečová vada, takže já si myslím, že jenom bude potřebovat svůj čas a že nám to ještě všecko vysvětlí. Rodiče Adélce ze všech sil pomáhají, aby toho zvládla co nejvíce. Museli se vyrovnat s tím, že je prostě jiná. A to je pro všechny, které potká podobný osud, velmi těžké. Jako šok to byl samozřejmě pro všechny, ale jako rodinu nás to určitě semklo. Adélka je ta opečovávaná holčička v rodině. Maminka má pro svou holčičku jedno jediné přání. Já bych Adélce přála asi ze všeho nejvíc, aby byla šťastná, aby co nejméně pociťovala ten svůj handicap.